krásný den. Připravené jsou zprávy televize Plzeň TV. Ze studia vás vítá Štěpánka Šulanová. Děti si vyzkoušely technické obory. Nedám se skončil v Prášilech. Festival sportu míří opět do Plzně. Na nádvoří Krajského úřadu Plzeňského kraje se konala veřejná prezentace nazvaná Ručičky kraje. Jednotlivé zúčastněné školy zde představily náplň kroužků, které nabízejí žákům základních a středních škol. Děti si také vyzkoušely například technické obory. Tato akce se konala už po páté a letos se na ní představilo 18 škol. Novinkou byly i firmy, které hledají zaměstnance. Těch je tady 7, jsou to naši partneři, kteří i jinak podporují naše střední školy. Dále tady máme Západočeskou univerzitu, náš tradiční partner. A chtěla bych říci, že Plzeňský kraj tradičně podporuje nejenom odborné vzdělávání a technické vzdělávání, ale vůbec školství jako takové. Vochov u Plzně ožije muzikou. V sobotu se tam uskuteční od 14:00 druhý ročník akce Radovan Fest. Vystoupí skupiny jako Nízká úroveň nebo Důležitá informace. Připomeňme si, jak to tam vypadalo minulý rok. V Prášilech na Šumavě byl slavnostně ukončen projekt Nedám se, který je vyvrcholením Senior Akademie. Tentokrát se tady sešli dříve narození z městského obvodu Plzeň 1 a 3. A jak jinak, vyhodnocení se neobešlo bez pamětních listů a medailí. My jsme byli u toho a vy se teď na to můžete podívat s námi. Zlato, prášilský snajper a první místo, paní Ivana Štýsová. Děkuji, gratuluju k prvnímu místu. Já mám plně husí kůži. Klobouk dolů před vámi. To jsem nikdy netušila, jaká jste střelkyně. Prášilský snajper, tedy střelba na cíl, to byla disciplína, která se seniorům velice líbila. Byla součástí třídenního soustředění absolventů Senior Akademie. Pod názvem Nedám se, celkem 30 lidí, půl na půl z městského obvodu 1 a 4. Seniori by se neměli dát. Vůbec by se nikdo neměl dát. No a my se snažíme, aby ty lidi věděli, jak se nedat. Dnešního dne třeba nás seznamovali se spreji, s obrannými prostředky, no a jak se chránit proti napadení, prostě sebeobrana. Ta policie, ať je to městská, nebo je tady náčelník instruktorů na tu obranu, tak perfektně to předváděli ve skutečnosti i natura. No, mě tady nejvíc zajímalo, když nám tady chlapci od policie ukazovali tu sebeobranu. Hlavně, aby jsme to potom v praxi, až na nás někdo také vyrazí, mohli použít, aby jsme nebyli zaskočeni. Senioři si tady mohli vyzkoušet, jak sestavení identikitu, tak se seznámili s prací odboru sociálních služeb magistrátu města Plzně, tak si mohli vyzkoušet pozici útočníka, mohli si vyzkoušet pozici napadeného, mohli si zastřílet, mohli si tady v průběhu přestávek mezi jednotlivými přednáškovými bloky zacvičit. Byl to velice nabitý program a já si myslím, že všichni, kteří se účastnili tohoto projektu, že jsou příjemně unaveni. Na pořádání kurzu Nedám se nepodíleli jenom obvody města, ale i městská policie a magistrát. Co nám k tomu řekli jejich zástupci a jak si to seniori užili, to se dozvíte v další reportáži, kterou pro vás chystáme. Z Prášil Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Do Plzně opět míří festival sportu, při kterém si mohou Plzeňané vyzkoušet desítky různých sportů a možná si i vybrat ten, kterému se budou dál věnovat. Akce se koná u Plazy a je určena všem zájemcům. Festival sportu se odehraje ve čtvrtek 21. června s tím, že dopoledne je určené především dětem ze škol. Už teď je zaregistrováno na 3000 dětí. Za Plazou bude 50 stanovišť s různými sporty a vyškolenými trenéry. Festival začíná v 8:30 ráno a pokračuje až do 7 večer.
Koncerty plné našich i zahraničních kapel, divadlo pod širým nebem nebo letní kino. To vše a mnohem více slibuje 7. ročník Živé ulice. Více o programu se dozvíte na našem webu plzeň.cz. V sobotu 16. června bude zimní stadion v Plzni patřit házené. A ne lede jaké. Bývalý nejlepší házenkář světa Filip Jícha si pozval na rozlučku s aktivní kariérou hvězdy světové házené. Více o události se dozvíte na našem webu plzeň.cz. Snaha dokázat, že na to ještě mám a hlavně dokázat to těm mladším. O tom byl první ročník plaveckého přeboru seniorů v Plzni. V bazénu na Slovanech se během 2 dnů vystřídalo 150 seniorů, kteří plavali 50, 100 a 200 metrů na čas. Na místa. Myšlenka plaveckého přeboru seniorů vznikla v souvislosti s přípravou Sportmánie. Ta je pro celé rodiny a pořadatelé chtěli udělat něco pro dříve narozené. Začalo se kratší trasou. Už se plavalo včera. Včera se plavaly 50 a 100 a dneska se plavou 200 převážně. Už jsem dělal 8 bazénů. Teď jsem přihlášen tady děvčeti rozhodčímu na 2 bazény a na 4 ještě bazény. Ale pomáhal si ploutvem a pomáhal. Musím kvůli krční páteři a vůbec kvůli srdíčku volně. Já jsem byl nadšený, jak se dokážou ty důchodci, ty seniori zapálit pro ten souboj mezi sebou i s tím časem. A že se nám několikrát stalo, že nebyli spokojení, když plavali jednou a šli plavat ještě jednou nebo po druhý, aby se ten čas zlepšili. Takže je vidět to, že nejenom v dětech je ta cílevědomost, ale že i seniori chtějí se zlepšovat a ještě chtějí být co k čemu. Myslím, že jsou seniori spokojení, že se to líbí a rozhoduje se nám pěkně. A občas je to s nima i velká sranda. Kdo a jakou kategorii vyhrál, to se seniori na plavání nedozvěděli. Dozví se to až později a bude to překvapení. Bude se vyhlašovat 16. června na oblastním sokolském sletu. Se budou vyhlašovat výsledky, první 3 v kategoriích budou pozvaný a tam bude vyhlášení těch výsledků. Plavecký přebor seniorů pořádalo město ve spolupráci s plzeňskou župou Sokolskou a plaveckým klubem Slavia VŠ Plzeň. Ohlasy jsou poměrně pozitivní, takže já si myslím, že se uvidíme i příští rok. Z Plzně Václav Martoš a Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Zprávy jsou u konce. Já se s vámi loučím, milí diváci. Na řadě je pořad Město k světu. Mějte krásný den.